V noci na dnešek zasáhla fanoušky Star Wars až neuvěřitelná novinka. Na to, jak se v dnešní době všechno provalí předčasně, tak tohle se Luka z povedlo utajit dokonale. Možná jste se sami ptali, proč Ryan Johnson netočí epizodu 9? Studio si velice pochvalo, pochvalovalo jeho práci, na poslední chvíli se scháněl režisér po tom, co byl vyhozený Colin Trevorou. Tu práci nakonec tenkrát vzal J.J. Abrams a Ryan Johnson akorát řekl, že ho prostě práce na Star Wars těšila a že si ji někdy budoucnu rád zopakuje, ale v tuhle chvíli ještě nenastal ten čas. No ale nastal evidentně teď, protože se rozvídáme, že Ryan Johnson dostal na starosti úplně novou trilogii Hvězdných vál. A úplně novou trilogii v tom slova smyslu, že v ní vůbec nepůjde o ságu rodu Skywalkerů. Máme potkat úplně nové postavy v nějakém úplně novém místě galaxie, kam jsme se prozatím vůbec ještě nikdy nepodívali. Vedení Lukas Filmu si pochvaluje spolupráci s kreativním Johnsonem. Johnson zase pro změnu si chválí, jak se mu výborně spolupracovalo ze studiem, jak jsou Star Wars naprosto výborná moderní mytologie a jak On sám se strašně moc těší na to, až ji bude moct nějakým novým originálním způsobem rozšířit. On je jako řekněme takový uh, takový patriarcha se postará o to, kam celá ta trilogie bude směřovat a první díl té trilogie i sám natočí a zrežíruje. Pokud by dál pokračoval ten dočasný princip, kdy Lucasfilm točí jeden Star Wars film za rok, nebo uvádí do kin jeden Star Wars film za rok, tak bychom se tohoto snímku pravděpodobně dočkali nejdřív v roce 2021, ale to samozřejmě předbíháme, může to být dřív a může to být také později. Vedle téhleté, řekněme, hlavní novinky se objevila ještě taková jedna menší, která ale řadu fanoušků bude zajímat neméně. Konečně se dočkáme seriálu ze světa Star Wars, teda myslím tím hraného seriálu ze světa Star Wars. Už tady bylo několik seriálů animovaných, v minulosti už George Lucas taky plánoval hraný seriál, ale nikdy na něj nedošlo. Teď to tak konečně bude a ten seriál vznikne do určité míry hlavně proto, aby propagoval novou VOD službu, čili novou online videopůjčovnu společnosti Disney, která má spustit svoji činnost v roce 2019. Budou tam nový seriály animovaný, třeba od Pixaru tam budou nový příšerky SRO, měl by tam být nějaký nový seriál od Marvelu a taky ten nový hraný seriál ze světa Star Wars. Zatím můžeme jenom spekulovat o tom, jestli ho bude točit Dave Filony, což je řekněme tradiční showrunner ze světa seriálů Hvězdných válek, který momentálně připravuje třeba právě probíhající Star Wars povstalce, tedy Star Wars Rebels. V tuhle tu chvíli je to ze světa Star Wars od nás všechno, další podrobnosti zatím nemáme, ale určitě se někdy brzy dozvíme, takže zůstaňte na my vás ovšem budeme zavčasu informovat, takže nás odebírejte, lajkujte nás, sdílejte nás a někdy v předaléké galaxii se zase sejdeme. Ahoj!